Pan Odvárka je tady, čili jsme z nejhoršího venku. Tohle je výborná věc, knoflík správného Čecha, prosím vás, z Facebooku. Co všechno Čech vlastně je, hokejový trenér, fotbalový trenér, tenisový trenér, atletický trenér, za všechno můžou oni, neznal jsem, ale ryb, rest in peace. Čtenář cizích myšlenek, já to říkal, politolog, bezpečnostní expert, kuchařský expert, módní expert, technický expert, ekonomický expert a na závěr bofalomo posovozo a hichikiriditiny včero nechceme. Tohle je taky dobrý. My slipy plníme. Někdo tam napsal jenom ze zadu ještě. K volbám KSČM spolu s námi a tady je napsáno kastrace mi pomohla. Taky dobrý. Tohle je výborný. Tady ten pan Franěk má heslo Je čas na změny a narozen 27.3.2046. Gratulujeme. Taky pěkný. Táhneme za jeden pro vás pro silnice bez děr a výmolů. Nakládačka. A tohle, jestli máte Wi-Fi, prosím vás, nabídka sousedních Wi-Fi tady je. Slyším vás až do 5. patra. Název Wi-Fi sítě, to je taky výborný. Tak myslím, že to je všechno. Děkuji, to by bylo všechno.